Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dnes si ukážeme ta nejlepší vína z Krále vín České republiky 2015. Vína, která byla zařazena do turné Krále vín, do přehlídky 15 nejlepších českých a moravských vín dané sezóny. Vín, která byla oceněna zlatými medailemi a samozřejmě všechny najdete v této knize Král vín České republiky 2015. Vinařství Horák je typickým rodinným, dalo by se říct, butikovým vinařstvím s maximální roční produkcí 50 000 lahví. Vše dělá jenom rodina. K Leošovi se přidal syn, který dokončuje vinařskou školu. Samozřejmě všechno potřebné administrativní zvládá manželka. Vína se tu vyrábí pouze v kategorii přívlastků anebo VOC Modré hory. A vína skutečně stojí za to. A úplně nejvíc za ochutnání stojí kivé. Červené kivé, které získalo titul vítěze kategorie červených vín, a bílé kivé, které získalo titul Král vín České republiky. Víno je šperkově zlaté, se zcela neuvěřitelnou vůní, v které najdete úplně všechno, co si jen můžete přát. Šeříky, růže, zralé letní ovoce, marmelády, kandované ovoce, to všechno zasazené do vanilkových tónů nádherného barikového sudu. Neuvěřitelné. A ještě neuvěřitelnější je to, že stejné tóny najdete i v chuti, kde se krásně pojí jemná medovost s tóny ovoce, s tóny travin, s oblými tóny sladkého třísla ze sudu a stále pikantní čerstvou kyselinou ročníku 2013. Co víc si můžeme přát? Já myslím, že už nic. Víno nechte dekantovat. Je potřeba, aby se vám otevřelo, aby se všechny ty krásné tóny měly šanci rozvinout. Hodina, hodina a půl, úplně ideální. Samozřejmě použijte takovou karafu, kterou můžete vložit do nádoby s ledem, protože bílé víno je potřeba pít vždy chladné. A jestli si k němu něco uvaříte, anebo ho budete mlsat jenom tak, to už nechám zcela na vás. Ať žije Leoš Horák.